Efeským 3. Jestli máte svoje Bible, musíte si to najít, protože to jsou, víte, to jsou poklady. To jsou skryté a tajné věci, poklady. Pane, ti děkujeme za tvoje poklady, že nám budeš dávat poklady a budeš nás uzdravovat. Budeš nám pomáhat. Kolik z vás byste chtěli znát Boží hlas víc a slyšet Boha mluvit do svého života? Být vedení? Bible říká, to budeme říct za chvíli, že ti jsou Boží synové, kteří bývají vedení Duchem svatým. Můžeme být vedení. Když budeme 100% vedení, tak nikdy nedáš svoje peníze do banky, která zkrachuje. Nikdy nepojedeš cestou, kde bude bouračka. Budeš vedený, nic se ti nestane, nic špatného, protože Bůh není Bůh zlých věcí, ale dobrý. Amen? On je dobrý Bůh. Kolik z vás byste chtěli být 100% vedení? To je Boží vůle. On říká, moji synové bývají vedení. Moje děti bývají vedení, moji synové. A tam to má svůj význam, tam se dostaneme za chvíli. Ale Efeským 3.20 říká od 18. verše, nebo od 16. To je Pavla modlitba. Aby vám dal podle, od 16. verše, aby vám dal podle své slávy moci posilněnou bytí skrze Ducha Svatého na vnitřním člověku. To je to, co tady dnes teďka je. Bůh tě posilňuje na vnitřním člověku. A já ti něco řeknu. Jestli spolíháš jenom na svoji fyzickou sílu, jestli spolíháš na svoji duševní sílu, jestli spolíháš na svoje schopnosti, které se naučil, ať je to cokoliv. A nebo jestli spolíháš na na službu, to je vnější pomazání, které Bůh dává svým služebníkům. To je starý zákon. Přicházel Duch Svatý na proroky a na krále a dával jim slovo a dával jim moudrost. Tak je to málo. Protože Bůh ti dává vnitřní pomazání, které je pro tvůj život. To pomazání, ta Boží moc má dvě nohy. Jedna je vnější pomazání, druhá je vnitřní pomazání. A ty budeš stát na obou těch nohách. Pevně. Amen? A tady říká, Pavel se modlí za tu vnitřní nohu. Že my můžeme dělat spoustu věcí pro Pána. Můžeme mu sloužit, můžeme kázat, můžeme jezdit, můžeme chodit do církví, na všechny konference, na všechny možné věci. A přesto tvůj život může být mizerný, když přijdeš domů. Proč? Protože ten vnitřek se cítí jak vykradený. Takže Bůh nechce, abys byl vykrádaný. To dělá ďábel, že vykrádá. Bůh chce, abys byl naplněný vevnitř, abys věděl, že on je s tebou, abys věděl, že čím víc mu sloužíš, tím víc my musíme mít tady ten vnitřní pomazání. Vnitřní život s Bohem. Takže Pavel říká, já se modlím, abys byl posilněný skrze ducha na vnitřním člověku, aby Kristus skrze víru přebýval ve tvým srdci. Řekni skrze víru. Ne skrze strach. Když děláš rozhodnutí strachu, nemůžeš slyšet v plnosti Boží hlas. Protože ty zarmucuješ Ducha Svatého. Boží duch přichází, duch víry přichází, že to je Duch Svatý. 1. Korinským 4.13 říká, máme stejného ducha víry, proto mluvíme, proto jsme směli, přichází to na nás. Ten duch přijde na mě a já mluvím. A když mám strach, tak mě to okrade. A Bůh nemůže, Bůh nepracuje se strachem. Ďábel pracuje se strachem.
On říká, když budeš, já se modlím, abys byl silný, abys byl posilněný vevnitř. Vybudovaný vevnitř, protože tak to nepadne nikdy. A říká tady, aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích, abyste v lásce vkořeněni. To je ten vnitřní olej, jeho láska. Když mu sloužíš, tak můžeš procházet velice těžkýma věcma, nepochopitelnýma věcma, a přesto vnímáš jeho přítomnost. Přesto vnímáš jeho lásku. Život někdy může být velice podivnej, až krutej, ale s Bohem můžeš přesto vnímat jeho přítomnost a dělat správné rozhodnutí uprostřed velice těžkých situací. Abyste v lásce vkořeni, založení srdce, mohli stihnout, mohli chytit, řekni chytit. Tyhle věci se chytají. Věci ducha musíš chytit. Na shromáždění jako tohle buď to chytíš, anebo to nechytíš. Přijel z nadpanovku Bčkem, Cčkem, nějakým způsobem a možná stejným odjedeš. A Bůh nechce, aby tak bylo, Bůh chce, abys to chytil. Stihnout, říká kralická vůle, abys to stihnul. Tyhle věci buď chytíš a máš je na svém životě, protože víte proč, to je ten rozdíl. Nechte si tady, prostě nezbude mět speciální shromáždění, já vám to říkám. Někteří na mě se díváte, mě na Moravě říkám, jak tele. Na čerství na tři vrata, to je v pořádku. Je to jedno, já dělám to, co pár. Dívej se, jak chce, mě asi nikdy nezajím. U nás ani nejsi křesťan. Dívej se na mě, dívej se do mě. Haleluja. Já tě chválím, Ježíš. Římanům 8. Musíš mít Bibli. Musíš číst tuhle knihu. A psát si to všechno. Že ďábel krade. Jedním uchem tam, druhým ven. Bůh nechce, abys to tak dělal. Bůh chce, abys chytil jeho slovo. Přijímal jeho slovo. Všechno náboženství okrádá Boží lid. O Boží slovo. Proto Jan Hus vzal tu knihu a otevřel to. A lidi byli fascinovaní, protože neměli číst. A kněži jim vařili vodolár vždycky, akorát. A Jan Hus jim dal konečně silný jídlo. Dneska dostaneš něco, co možná nestrávíš. Dej si to do kapsy a doma si to pokraje. Římanům 8:14 říká, nebo kteří duchem Božím vedení bývají, ti jsou Boží synové. A tady to slovo synové je jiné, než o dva verše dál. Dva verše dál říká, ten duch dosvědčuje duchu našemu, že jsme synové Boží. Ty jako dítě, když se narodíš do Božího království, tak okamžitě víš, že jsi Boží dítě. A to je svědectví Ducha Svatého. To je ten, který dělá to víš, ty to víš. To je jistota spasení, bylo o tom mluví. Ty jako Boží dítě, když přijmeš Krista, ty nemusíš mít kněze a 120 papírů a různých razítek, aby si věděl, že jsi Božím království. Ty to víš skrze Ducha Svatého, skrze vnitřní svědectví. Amen. A tak to dělá Duch Svatý od začátku, když jsme narození z ducha, nebo znovu zrození, nebo přijali jsme Pána, to je pořád ta stejná věc. Ale tady to slovo synové znamená malé děti. Děti, které jenom přijali Pána. A jsou nemluvňátka, jsou prostě děti. Každý dítě to má. Každý dítě má Boží přítomnost. Každý dítě má to dosvědčování Ducha Svatého. Není to úžasný? Ale, jestli chceš být vedený, řekni, já chci být vedený. Ne každý dítě je vedený. Ne každý děcko je vedený. Čiže děti běhají kolem a říkají, já chci, dej mi 5 korun, dej mi 20 korun. A běhají a zase dělají dolů na zmrzlinu a tam. A dělají si svoje věci, chtějí to na svoje věci. A to je fajn, dokud jsi dítě. A Pavel říká, nebuďte děti pořád. Je to fajn být dítě, ale pak přichází jiný věk.
nebo měl by přijít. Víte, a v Božím, v duchu, v duchovním světě to není s letama, v duchovním světě to není s kilama, takže ani tělo ti nepomůže, ani věk ti nepomůže. Já jsem viděl velice dospělé duchovní lidi, kteří měli 9, 10 let, kteří rozuměli duchovním věcem, protože poslechli Boha, poslouchali Boha, slyšeli Boží hlas a poslechli. A je to zvláštní to studovat a je to velice, takže duchovní růst v duchu záleží jenom na jedné věci, víte na které? Na poslušnost. A tady je to napsáno, nebo ti, kteří školy duchem Božím vedení bývají, ti jsou synové. A tady to synové znamená dospělí. To znamená dospělí v tom smyslu, kteří touží, nebo chtějí, a Pán Ježíš to řekl v tom prokázání nahoře, v tom blahoslavenství, hned to první, říkají blahoslavení chudí duchem. Když já jsem přijal Pána, jak jsem si myslel, že to jsou lidi z blázince. Chudí duchem. To nejsou lidi, kteří chybí kolečko. To jsou lidi, kteří touží po víc, kteří mají hlad v duchu. Kteří v duchovně jsou nenasycení. A chtějí víc, touží po něm. Takže neběhají už jenom jako ty děcka, kteří chtějí svoje věci a chtějí naplnit ty svoje potřebičky, ale vyrostou a vědí, že to není jenom o těch našich malých potřebičkách, ale že tady vysoký život, úžasný život, odhalí tu pravdu, vejdou jakoby, víte, to je neznám silnější příběh Bibli, než je příběh Enocha. A já o tom hrozně rámujem, protože Enoch je pro mě fascinující příběh. Enoch byl první člověk v Bibli, ve skutečnosti byly jenom dva, byl Enoch a byl Eliáš. Dva lidi byli vytrženi do nebe, bez toho, aby zakusili smrt. A ti dva přijdou, protože všichni Bible říká, že všem je dáno žít a potom přijde smrt. Musí zemřít. Takže oni přijdou do Jeruzaléma, tam zemřou a pak budou zkříšeni. Enoch a Eliáš, pravděpodobně ti dva to budou. Ale Enoch v 65, pravděpodobně, tak jak jsem to já aspoň počítal, v 65, když Enoch měl 65, tak zemřel Adam. A Adam, který měl přes 900 let, chodil, víme, že za začátku chodil s Bohem, ale pak odešel z ráje a pak přišli další asi 3 pokolení, 4, než přišel Enoch. Enochův syn byl Metuzalem, nejstarší člověk, 979, nebo kolik mu byl. A Enoch by tady žil určitě minimálně 900 let, kdyby se nestalo to, že v 365 ho Bůh vytrhl, protože je tam napsané, že chodil Enoch s Bohem a nebylo ho více. To říká kralická Bible, nebylo ho více, to znamená nenašli ho, protože Bůh si ho vzal. A tam je ten nádherný příběh, kdy Enoch toužil a já věřím, že pradědeček Adam mu vykládal o tom, jaký to bylo chodit s Bohem v ráji. Ty Boží přítomnost byla a měl ten úžasný pocit a měl úžasný obecenství a souznění. Řekni souznění. Souznění. Víte, o tom je slyšení Božího hlasu. Není o slově a informací a všech těch, je to o souznění. Ty můžeš s někým sedět u stolu a mluvit s ním 5 dní a stejně mu nerozumíš. Stejně jste oba dva někde jinde.